Když Olešnice, tehdy ještě vesnice, získala titul Vesnice roku 1999, byl to velký úspěch. Titul Vesnice roku ji nominoval do soutěže o Evropskou cenu za obnovu vesnice v roce 2000. V květnu do Olešnice zavítali 3 členové 16-členné mezinárodní komise. Na základě jejich hodnocení získalo městečko uznání za to, že se snaží zajišťovat pracovní příležitosti pro své obyvatele, vyvíjí aktivity posilující identitu vesnice a pečuje o životní prostředí a rozvoj infrastruktury. A právě pro toto ocenění si v říjnu roku 2000 jel starosta Zdeněk Peša s družinou čítající plný autobus do německého Kaiserslauternu. Jen 2 z nás ovládali němčinu a tak i hned po příjezdu absolvovali dopolední program. Ten obnášel odborné diskuze a workshopy. My ostatní, jejichž znalost němčiny byla nevalná či žádná, se mezitím vydáváme od místní radnice na prohlídku města. Kaiserslautern má 97 tisíc obyvatel. Město bylo 3x ve své historii téměř zničeno, proto je v podstatě od základů vystavěno znovu. Při procházce města navštěvujeme také japonskou zahradu. Na jejím budování se podílí svaz čítající 600 lidí. Zahrada s řadou jezírek a altánků byla otevřena letos v dubnu a v příštích letech by měla být ještě značně rozšířena. Po našem ubytování v hotelu Barbarosahov a krátkém odpočinku se vydáváme do Fruchthalle, zdejšího kulturního centra. Právě zde má proběhnout to hlavní, slavnostní předání cen. Soutěž již po 6. pořádala Evropská agentura rozvoje a obnovy venkova se sídlem ve Vídni. Zúčastnilo se jí 32 obcí z 9 evropských zemí. Se svými dlouhými, bohužel nepřekládanými projevy zde vystoupil například hejtman Horního Rakouska, ministr hospodářství, dopravy a zemědělství spolkové země Poríní Falsko či předseda poroty Evropské ceny za obnovu vesnice. Se svým programem zde vystoupili zástupci sdružení obcí Kirchlinteln z Dolního Saska, které převzalo hlavní cenu. Cenu předával předseda poroty Evropské ceny za obnovu vesnice dolnorakouský kancléř Erwin Pröll. Našim novinářům už zbývá udělat jenom několik snímků a jdeme slavit. Po předání cen následoval večer, kde bylo možno porovnávat, jak se umí bavit lidé z různých koutů Evropy.
ani Moraváci nezůstávají v ničem pozadu. Odcházíme téměř poslední. V pátek ráno si můžeme vybrat z nabídek 3 exkurzí. Vítězí turistika v okrese Kusel, kde jednoznačným lákadlem je nabídka kulinářských specialit. Bis vor wenigen Jahren, že zdejší kraj je jako silně závislý na zemědělci, až donedávna byl. V současnosti už se zemědělství zabývá menší část obyvatelstva. Naši němečtí sousedé se ukázali jako výborní hostitelé. Jste přesvědčeni, že jste kromě ponorky či balónu vyzkoušeli již všechny dopravní prostředky? Téměř jistě mezi nimi ještě nebyla drezína, vozítko jedoucí po kolejích, jež se uvádí do pohybu vlastními silami, šlapáním jako na kole. Na cestu jsme dostali již zmíněné a velice chutné kulinářské speciality. Z nádražička v Altenglanu se tak pod vlajkou Olešnice vydáváme na desítkách drezín cestou kouzelnou krajinou. Jízda drezínou, pro kterou je uspůsobena trať v délce 40 km, je součástí nápaditého projektu podporujícího významně rozvoj cestovního ruchu v oblasti Kusel a je velkou atrakcí pro turisty. V těsné blízkosti je navíc kulinářská ulice, kde je možné do sytosti ochutnat místní produkty. Většina z nás se shodla, že to byl jeden z největších zážitků. A byl to také příklad, jak z dobrého nápadu a samozřejmě spousty práce a ochoty dotáhnout věci do konce. Může tak vzniknout velmi zajímavá věc, která místním podnikatelům a regionu přináší peníze. Však starosta Výsek a Drnovic v zápětí nahlas uvažovali, jak by se dalo něco podobného realizovat u nás. Ten dům stál asi 10 let, byl zcela prázdný a byl v poměrně špatném stavu. Další zastávkou je malá obec, kde se podařilo za finanční podpory obyvatel postavit dům služeb a obchod, který v obci nikdy nebyl. Dál by měly být oddělení s mléčnými výrobky, zeleninou, ovocem a u vstupu by měly být oddělení s pekařskými výrobky. Olešnický klempíř, pan Žíla, ještě zkontroluje práci svých německých kolegů a můžeme pokračovat v objevování naší sousední země. Po chvíli cesty přijíždíme k největší hradní zřícenině v Německu, hradu Lichtenbergu.
nejprve přijímáme pozvání do hradní restaurace na nezapomenutelný Wienerschnitzel. A jak jdou všichni lehčejí bez těch peněz, že? Ke hradu Lichtenbergu přiléhá muzeum s přírodovědnou a hudební expozicí. Mimo program navštěvujeme ještě známý fotbalový stadion Fritz-Walter-Stadion v Kaiserslauternu, který byl bohužel k vidění jen zvenčí. Naštěstí kamera, jako jediná, mohla i dovnitř. Zbývá utratit poslední marky a před námi je další noc strávená v autobusu. Pro Olešnické je to další velký úspěch, který už zbývá jen zúročit.